Čau, čau. Tak dneska jsem tady s dalším videem, takovým úvodním, a konkrétně se bude týkat tohohle vozu. To je Mercedes-Benz 3DC generace V204, konkrétně 200 kompresor. No a na tomhle autě budeme dělat spousta servisních úkonů, renovací a úprav, takže máte se určitě na co těšit. Takže nebudu zdržovat a jdeme na to.